se chce čůrat. Co to je? A co je tohle? Co to je? Co dělá pole na mým záchodě? Sakra, kde jsem? Kde to jsem? Když jsem šel čůrat, co dělám tady? Co ty tady děláš? Sakra, co to je? Ptala jsem se, co tady pohledáváš? To je, já jsem šel jenom čůrat a teď jsem tady. Já. Tohle je můj pozemek a ty tady nemáš co pohledávat. Takže teď! Tak už nejsem nejmladší. Takže, co s tebou? Nic. Jaký nic? Tak něco jo, no. Ale něco malýho. Proměním ti mozek se slepí. Takže teď už to udělám jako patrně. Dobrý. Pojď. Vyberte slepici. Ale. Tak tohohle kohouta. Jo, tak. Co se radši tady dělat? Vyměním ti mozek. S kohoutem. On zase... Kohoutem! Zůstaň, jo? Je ti to jasný? Zůstaň tam. A zase utíká. Hajzle jeden. Hajzle. Tak, teď zůstaň. 3, 2, 1 a brachy dobrá. Se konečně naučí, že líst někomu do hřady je neslušný. Sakra, jako vážně? Pomoc, jdou po mně. Počkej. Páhni! Hele, já nechci být chycenej. Pomoc. Už to chci být zase já. Pomoc. No tak. Je, co to ta čarodejnice zase napáchala? Dobře, pustíme se do toho hned. Pojď. Počkej, neutíkej. Je, já už nemůžu na stará kolena. Nejdřív musíme přivést slepici. Přivést 2 proměněné lidi k sobě, aby jsme je mohli proměnit na zpátek. Tak, hotovo. Počka! Co? Zrní! Fuj! Co to je? Co se stalo? Kde je čarodějnice? Já jsem čaroděj, dobroděj. A zachraňuju tady lidi už 100 let. A jak víte, že jsem měl trable? Protože se nám to tu překvapivě stává skoro každý den. Pořád sem chodí nějaký nový a nový lidé. A vždycky je čarodějnice začarovaná. A jaká čarodějnice? To je na dlouhé vyprávění. Radši se vrať domů. Ale počkat, jak jsi sem vlastně se sem dostal? No, šel jsem na záchod. Aha, zajímavé. Lidé se sem dostávají různými způsoby. Tak já jdu teda do toho domova. Počkej, to nesmíš. Jak to? To by se ti ještě zhoršilo, dostal bys se ještě k horší čarodejnici.
A vůbec by to nedopadlo dobře. Aha. Nejlepší způsob, jak se dostat domů, je utíkat! To jsem zrovna nemyslel, ale dobře. Jsi myslel, že mi utečeš, jo? Tě proměním v kámen na věky. Ne! To byl ale divnej sen. Jdu se kouknout na záchod, jestli tam není ten portál. Není. Starý dobrý záchod.